Ahoj andělci, já vás tady vítám. Tohle video je určený pro všechny mý žáky, případně pro ty, kdo se chtějí naučit pracovat s fialovým plamenem a pro ty, kdo o něm hledají jakýkoliv informace. Vy spoustu informací máte už ve skriptech a berte ty informace spíš jako takový, jak bych to řekla, jako prostě informace. Je to jenom taková informace, neznamená to, že úplně přesně podle toho musíte pracovat. Není jako práce s energií, není buchta, kde potřebujete dodržet úplně přesný postup, aby vám těsto správně nakynulo, aby se dobře upeklo, aby bylo takový a makový. Práce s energií je hlavně intuitivní, jo? Je to ve větší míře o té intuici. Co se týče fialový plamene, co se týče historie, kdo jsem s tím přišel, jak jsem s tím přišel, tím tohle video nebudu zatěžovat. Ve stručnosti jenom řeknu, co fialový plamen umí. Fialový plamen umí léčit přítomnost, fyzické těla. Je to úplně, ale úplně bezvadný čistič našich problémů, ať už se týkají čehokoliv. Fialovým plamenem můžete nabíjet předměty, odstraňovat nežádoucí účinky z léku, odstraňovat nežádoucí účinky po očkování. Můžete léčit sebe, děti, harmonizovat svoje čakry, svoje těla. Je toho spoustu a má využití takový, na který vy si sami jenom vzpomenete. Pak, když vy budete cítit, že vás fialový plamen táhne k tomu, abyste ho jakkoliv použili, tak určitě ho použijte. On funguje jako takový mejdlo. On přijde na nás a všechno, co je na nás špatného, tak on to jako zabalí a spálí. On to úplně rozpráší na takový 5 mikronanočástice a odnese to z nás pryč, rozplyne se to, jak když si představíte, že hoříte a z vás lítá takovej ten popílek, tak to je přesně to, co on dělá. Odstraňuje z nás ty nánosy bahna a všechno tohle to vošklivý. Takže co se týče toho použití toho fialového plamene, když začneme tím základem ve stručnosti, tak fialový plamen se aktivuje základní formulí a ta zní: já jsem bytost fialového plamene, já jsem čistota, kterou Bůh žádá. Dřív, než s tím fialovým plamenem začnu pracovat, tak si požádám archanděla Michaela o ochranu a pomoc. Můžete to udělat jednoduchým způsobem, jako máte ve skriptech, nebo třeba podle mě. Já tím, že už s ním pracuji dlouho, tak už mám vlastní postupy, vám ukážu takovej ten oficiálně správnej a na vás bude vyzobat se z toho to, co zrovna vy potřebujete, co uznáte za vhodný. Takže prosím archanděla Michaela o pomoc, vedení a ochranu při použití fialového plamene. Děkuji, děkuji, děkuji. Teď mám udělanou ochranu a teď poprosím Boží přítomnost a mistra San Germaina o to, aby mi s tím pomohl. S tím, že tady do té formulky já už vložím ten záměr, který chci. Takže já třeba teďka budu chtít svoji vlastní očistu. Takže v mojí milované božské přítomnosti já jsem, prosím nyní na nebevzatého mistra fialového plamene San Germaina a anděli 7. paprsku, aby mi pomohli se záměrem mého čištění a léčení. Děkuji, děkuji, děkuji. Teď jsem je pozvala, to je ta pozvánka. A teď řeknu tu formulku, to prohlášení fialového plamene. Tím ho vlastně aktivuju a tím, že ho aktivuju, už se bude plnit ten záměr. Takže já si teďka řeknu tu formulku. Já jsem bytost fialového plamene, já jsem čistota, kterou Bůh žádá. Teď už mám v rukách aktivovaný ten fialový plamen. Já si vždycky dávám ruce takhle na kolena, vy to neuvidíte. A teď už já na svých dlaních cítím, jak ten plamen hoří. Ty, kdo jsou takový začátečníci a s tím plamenem začínají, tak ze začátku tu formulku budete opakovat víckrát, třeba 5krát, 7krát, někdo víckrát, někomu stačí jednou, někomu 3krát. Jo, budete opakovat tak dlouho tu formulku, tu celou, dokud neucítíte, že se vám v dlaních něco děje. Jakmile se něco děje, když posíláte energii někomu, dáte takhle ruce před sebe, zavřete si třeba oči a dokud to proudí, tak to necháte proudit. Jo? Ono, tím, že vy někomu něco posíláte, znamená, že jste zároveň léčený. Co se týče těch situací, já tady nebudu opakovat úplně celý ten postup od znova. Tam si zadáte záměr například prosím o vyřešení včerejší hádky mezi mnou a mým manželem. Jo, nebo prosím o uklidnění této bouře, této atmosféry mezi náma.
Pakliže budete chtít odstranit nežádoucí účinky z léků, dáte si například záměr, požádáte Saint Germaina a Anděly 7. paprsku o odstranění nežádoucích léků a formulka nebude znít já jsem, ale tyto léky jsou bytost fialového plamene. Jo? Vy tam nebudete dávat tyto léky jsou léky, nebo tento lék je předmětem fialového plamene. Vy tam vždycky dáváte tu bytost, protože pro vesmír je bytost úplně všechno. Jo? Tím, že ať už se to zdá nebo nezdá být realitou, tak i ten lék se vevnitř hejbe a cokoliv se hejbe je vibrace, vibrace je pohyb a pohyb je život. Takže i když to člověk vzal ten lék, všelijak ho chemicky složil a tak furt je v tom určitá energie a ta energie vyzařuje pohyb, tudíž vy všemu, co chcete léčit, říkáte bytost. Když budete chtít třeba poslat energii do budoucnosti, budete mít třeba nějaký pracovní pohovor, nebudete se na něj cítit, tak si požádáte o záměr, třeba o podporu a vedení při tom pohovoru, o to, aby dobře dopadl a budete říkat, tento pohovor je bytost fialového plamene, tento pohovor je čistota, kterou Bůh žádá. Jo, a zase to budete opakovat tak dlouho, dokud neucítíte tu aktivaci mezi těma rukama. Já když si třeba nejsem jistá, nebo někdo z mých žáků, tak žáky učím, aby zkusili třeba takovýhle pohyb, jo, protože ono pak cítíte takový, jako kdyby magnetický pole nebo teplo mezi těma dlaněma, jo, každý to má trošičku jiný. Když budete chtít posílat na dálku, dáte ruce před sebe. To samé, pokud třeba budete léčit nějakého příbuzného na dálku a nemáte úplně takový ten vizualizační mozek, že byste si ho uměli perfektně představit, dejte si někam třeba nebo poproste ho, ať vám zašle fotku a posílejte tu energii přímo do té fotky, to samé u zvířat. Perfektní je, kdo si chce ověřit, jestli energie fungují, perfektně zkoušet to třeba na rostlinách, když třeba teďka je období sázení, přesazování, tak dejte těm rostlinám tu energii. Zase požádáte si a budete říkat, tyto rostliny jsou bytosti fialového plamene. To samé, když budete chtít poslat energii kamkoliv, ať už to bude v jakýmkoliv čase minulém, přítomném nebo budoucím, pořád budete prohlašovat tu formulku s tím, že ten postup, jak vy ho máte popsaný ve skriptech, jak jsem vám ho teďka ukázala, jde maličko zkrátit, nebo já tím, že už to mám maličko rychlejší to napojování, tak já vám ještě ukážu svoji verzi. A já to dělám takto. Takhle si spojím ruce. Prosím o aktivaci energie fialového plamene za účelem mého léčení. Děkuji. Já jsem bytost fialového plamene. Já jsem čistota, kterou Bůh žádá. Jo, já to mám maličko zkrácenou tu verzi, nicméně to, jaký postup vy si vypracujete, jaký formulky vy si tam dáte, je čistě jenom na vás. Nejdůležitější je zachovat prohlášení toho fialového plamene. Takže já se s váma pro teďka rozloučím. Kdybyste čemukoliv nerozuměli, určitě mi napište. Kdyby vám chyběly jakýkoliv informace, co se toho použití týče, tak určitě mi to hoďte sem dolů do komentářů. Tak se na vás budu těšit příště a mějte se hezky. Ahoj.